So what's his deal? He was raised in Oakland, but was born in... His deal is, he's been hanging around the DedSec IRC, and he's got cred. Figured we'd give him a test drive. On the hardest difficulty, nobody's been able to delete their CTOS profile before. I want to see if he's smart, stubborn, or both. What's his deal? He was raised in Oakland, but was born in... His deal is, he's been hanging around the DedSec IRC, and he's got cred. Figured we'd give him a test drive. On the hardest difficulty, nobody's been able to delete their CTOS profile before. I want to see if he's smart, stubborn, or both. CTOS tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so... He's done time? Community service. Not enough evidence. Just the word of CTOS's predictive algorithms. But once in the system... Always in the system. Holy shit! He went for it! He won't have much time before the backups kick in. Thank you.
going in the hot aisle. It's at least 120 degrees in there. Give the man props. He's going the mile. Nobody's gotten that far. This is like the secret cow level. Tu jsem. Já už tady jsem se vůbec našel, že jsem pozýval, jsem to měl překutý na počítače. Ale kámo, k tomu nemá žádný DLCčko, víš? No, no, no. Já mám asi dvakrát Zodiak. No, pohoda. Ty počkej, dvakrát stejný? Tady jde o to, já mám The Zodiac Killer Mission. Complete mission and get escape or bomb prison outfit. Unlock the Zodiac Killer as a destination with a code below. To jsem dostal krabiček, před objednávce. Teda o kolektorce. No. Navíc od X-Zonu, ještě za před objednávku. Jsem dostal... To samý. Tady. DLC bonus pro Watch Dogs 2 Zodiac Pack. Hovno. Tak to už stojí. To je to samý asi, no. Ale je to tady divný, protože... Co se koukám? Tak tyhle ty čárový tyče, co jsou, jsou tří místní. A co jsem dostal od X-Zonu, tak jsou čtyři místní, jako čtyři kódy. No, tak to zadáš do Ubisoftu asi, víš. To se kouknu tady dozadu, tam to má návada. Pro PS4 to bylo, zaregistrují si účet, co ne. Zdejme jen přihlásit na PS4, jdeš do PlayStation Store. Aha, to tady. To je tady, no. A když jsem dal ten stejný kód znova, ten novej, do toho PlayStation, tak kdyby to byla stejná věc, tak mi to vlastně informuje, že už to má dne. Nevím, asi, nevím. A nevyplátá se to. To nevím, tak on to bude asi, no to počkej, to ne, že jo?
To bude jiný kód. No, to bude sice stejný, na stejnou věc, ale jiný kód, jo. Jasně, kdyby to nemělo dovolit použít ten tu věc, protože už to dávno mám. Teda, tu věc. Tyhle, tak to nevím, tohle jsem nikdy jako to neskoušel. Já jsem ještě vyplácat, víš co. Takže Zodiac Pack a Zodiac Killer je asi to samý, protože... No to mi přijde to stejný, jo. Je tady přímo obrázek. A je to prison outfit. A ten Zodiac Pack, co oni tady nabízejí. Tak, jak se to vědnávkám? Dostane Urban Prison. No jasně, je to samý. Jo. Chceš to? Jo, takže jestli mi to dáš, tak jako nebudu rád, víš. Za 3 kg to udělal jsi, tak pošlo tenka. Jestli jsi koupil tu mikinu, tak to jsem říkal. Pak to opěště jsem se tím tu hlavu. To ještě neprodal, jo. Jo, jenom mimochodem jedu broadcast, jo. Jenom abys byl, no jenom abys byl informovaný, že nás slyší. No to je v pohodě. Ty vole, CEO nadnárodní korporace, to chci bejt, vole. A jestli to je teda zatím dobrý? Oproti jedničce? Já jsem na začátku, jakoby. To je jedno, jaký máš toho pocit na začátku. Mně to vypadá dobře, vole. Vypadá to teda jako graficky, je to super. To pustu, vole. Tak já vlastně nevím, že nestalo. To mě se instalovalo hrozně dlouho, nevím, čím to bylo, ale... He's heading out. Bag him. Yeah. Že co? Že což to super. Jo? Detailní, sice menší, nejde to obrovská soška. Ale to stejný styl od Ubisoftu, takže... No, a to je jedno otevřet, to je jasně aktivovat senzorickou spoušť, to je jasně, vypnout funkci objektu, přilákat k objektu, jsou to jako OK. Jinak, jak jsem tam kecal s tím filmem, tak ty vole mafie. Od té doby, ten den, co to probal, to půl, tak ještě ten den potom ráno a potom brzy. Ještě jednou, promiň. Říkám, s tou mafií, no. Se prodávala. Prodala si ta půlnožka, pak nějak ještě dopoledne ten den a potom totálně propad. Vůbec, skoro žádná prodana. Se ústí. No, jako teda jsem to pěkně zničil. Vy mě celkem zajímalo, proč mi teď nic nefunguje. Jo, jinak možná budu mít... Mass Effect 3 autičkovou edici. Jako jak? Možná budu mít? Možná. Možná, když bude, se objeví u nás. No a... Samozřejmě za prachy. Jo, no ne, já právě jsem nějak nepochopil. Proč bys neměl mít, jestli oficiál... bude u nás? Protože ona oficiálně se ještě neví, jestli přímo tam bude. Ale už je to nějak v jednání. Kdyby se nějaký kousek měl objevit. Jo. Ale ještě se neví, jak to bude za to. Ale přibližná cena je 8, jo. To je ale víc, než oni tvrdili, ne? To samozřejmě, to je na dohledení mě dojde s tím společností a s tím distributorem. Jo. Tady určitě bych vytvořil moc. Protože se dohodli s distributorem. Když nastával třeba u Dooma, který se dobře prodával, no většinou by se neprodával dobře, tak se dohodne s distributorem snížení ceny. A tak se dohoduje. A pak já snížím třeba ta cena. A tady on je nepochopil, co se ta cena snížila tak rychle. Myslíš 700, protože ta cena se prodávala dobře. Doom? Mhm. Tak on je to dost starý už to všechno. Ne, on je to hrozně rychle, třeba potom NL celé to padlo na 600. Aha. 70. No víš to, tyvo. To se nechápal, proč to padlo, víš to. Jo, a jinak s těma Titanfallem, to bylo taky naštvané, protože to věc, myslím, že Senega právě to dodávala. Mhm. Takže prej Senega prostě posrala dodávky, na to celé to budou kupky, nakonec nic nebyly. To samé jako s dalšíma věcmi, většinou Senega.
potřeba. Na lidi, vole. Samý prej i s tím defektem. To je taky hodně blbý s ním, jsem to dohodnul. Ještě u něčeho, tak to právě propadlo. Jo. Počkej, Dishonored čeho? Limitky nebo normální? No, tak normální, ty kolektorky. Jo, kolektorky. Já nevím, vole, jestli my pro ně jsme nezajímavý trh. Je to Senega, vždycky je to. No, já vím, jestli jsme pro ně, když vlastně to přijde Senega, to je česká. To je česká. No tak to bylo jako pro ně. To hladuje, to hladuje, to hladuje, kolik to má být a tak dále, kolik mi tady jsem sluníky, a Senega na to je většinou na to, vole, kolik to bude a pak to posere. A nakonec toho poslední době se říme a na stranu. Změně se Nega dodává JLCčku je X-Zone. No jasně. Takže potom oni X-Zone, JLCčku jsou kapo, samozřejmě, že JLCčku občas dostane lepší nabídku. Ale i tak jako dostávají si různě těch oba dva. Nevím, nechápu. Jinak jsem si objednal toho Vrexa. Vrexa máš teda v tom příběhu. Vrexe? No, on se jmenuje nějak Vrex. S těma brejlema, dekretíma očima. Počkej, kde? Tady jak u toho hraju, ale tak vnímám tak jako na půl. Ne, to je větší, jsem si objednal. Aha. Co to chtěli? Co jsi myslel? Hele, 900. Co to vyjde? Já jsem na ní koupil, mě tam měl. Mě jsme mají před kous. A ono se dá spojit dohromady s tímhle tím vícem, víš co? Jo. Oni za sebe zapadnou ty kladočky jako kuce a můžeš mít to přidělat. DevSec a logo Watcho. Fuck you, Bloom! Jinak ty si pak už je vykopnutý. No, to je dobře, vole, kretén, vole. A už ho vykopnul. Jinak to balení toho bojí, toho vydrž, prosím, vydrž, prosím, teď tady jdu na tlumeček. System merging big data with surveillance, security and transit programs. With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believe the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, CTOS 2.0 has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. 6.4 billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system. But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers. Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last.
grafika stejně dobrá, ty vole. So? Am I in? What is that? Welcome to DedSec. Is it a little faster? Yeah. I'm Zatara. This sweetheart is Josh, aka Hot Sauce. Yo, you're Hot Sauce? Yeah, man, I loved your frat house hat. Real talk. Thanks. This weirdo's Wrench. The needs of the many. And this Casanova is Horatio. What's up, bro? It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Shit. You saw Boone's bullshit. CTOS isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing. Yeah. It's Big Brother and Little Brother all rolled up into one. Huh? Sees everything you do and tells on you. Thank you, Josh. So what's the fix? Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. All of that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it. Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card. Or your house, or your insurance. That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government, they'll arrest you for shit before you even do it. Yeah, I've been there. Now I fucking know why. Man, fuck it! Fuck it, man. We're hackers. We outthink, we out dare. I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what Bloom's up to, man. Show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking freedoms. Fuck. I installed a back door, so all we gotta do is walk right through. Hold on. What? He installed a back door, so all we have to do is walk through. Bingo. Hey, man. Do you have the time? Oh, yeah, man. I got it. It's kind of late for a night run, isn't it? Hey, what are you running from the cops? Maybe I am one. Hey, you look familiar. Have a good party. Ping this motherfucker. Fuck you, Bloom. I'm gonna go have a goddamn good time. Ty vole, kde je můj, vole, původní hrdina z jedničky, ty vole? On tam není? Není, no. Ale to nemůže být. Proč by nemohl? To je v jiném čase probíhá. Jo. To není ve stejném DD. Ne, to později, ale tak on snad jako... On odešel, on to nechtěl vlastně být. Ale to já vím, že nechtěl, ale... Hello. It's your new phone. Where's my phone? In the ocean, where you threw it, I think. I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace. Where? Check your pics and figure it out. Ubisoft Montreal. Ty vole, to vyvíjela, vole, stejná, vole, ta jako mafie, vole. No, no, se nemůžu odstavit. No, určitě. A ne, o Final Fantasy. Yeah.
I guess I was lit, huh? Like Mardi Gras. Go get yourself something to wear. Má růžový trenky, vole. Jo, tak jestli to tak mi hotel, kam já mám narovat, kdo to přijde. Okej, dokej. Ale to nebude nic jiného, co už mám, ale jestli jo, tak to přijde. Nainstalujte si nudle mapy na svůj telefon, co to kurva je, jaký nudle mapy, tyvo. Nudle mapy zdarma, tyvo. Ne, no, na to není nekliky. Přehrávač médií, kámo, co to tady všechno je? Ne, no, to jenom ten text. Ne, jak ve hře, vole. Čichy auto na vyžádání za 5 babek? Jo, jasně, no to je píčovina. Tady se mě kupuju aplikace jako na Marketu, ty vole. Počkej. Ještě jsme neposlali. Ale to je divný, jako já dostal pre-order bonus. Dostal dva, to je divný. To je jaký asi jako ani kolektorky, jako navíc. No co? Dobrý, hele, co tady mám udělat, vole? Jsem teď na Ubisoft.com. Tam máš návod. Takže přidám, jasně, jděte na stránku watchdogs.com redeem, aha. Watchdogs.com redeem, nazar bazar. Tam hraje ovna. Redeem your code. B4. Kokot je brutý. Enter zasratý kód here. Next. Zodiac Killer Mission, to je. Jo, jo. No, to pohoda. Já už mám. Ono mě to vygenerovalo, no. Na Ubisoftu? Tam musíš svým Ubisoft účtem. Jo, aha. No, to je klasika, vole. Klasika. Znám moc dobře. Kahoty v obchodě s oblečením, ty víš. Super, zele. Tak
Mapy, ok. Nudle mapy, vole. Tak jdeme do nudl map, vole. Jasně. Ty pičo, to jsou mapy, vole, z iPhoneu kopírovaný. Hustý. Co tady je? Restaurace to necí, bar to necí. Možná mi to ještě mohlo ukázat, kde stojím. To bylo taky docela fajn. Stalpektivo, to máš docela dost, vej? Co jsi? Bylo hrozně hodně. Já jsem psal Stalpek, Urban Pack, Zodiac, Killer, Nova Zodiac Killer, Collector Pack, Tekno Punk Rock Pack a Urban Animus Pack. Trošku mohlo to. Ulož to mi nebrání. No to chcou, no to. A už to zapnul aspoň? Já už. To je to má dobrou grafiku. Kde si tohle ty fokuje sovečení jít do... Kde je obchod s oblečením? Dobrý, nejme je obchod s oblečením. Turistický kiosek, vole. Vypadám, vole, že chci, vole, do turistického kiosku, vole. Tady je obchod s oblečením. Že jsem nás neprodávala edice Red Dead Return of the Dead. Já? Kupuji si to, nechal, přivolal jsem si auto. To jsi úplně takový klikář. No kámo, vidíš sám to číslo. To je úletová hra úplně. Pičo, kysel to. Jak tam funguje, když neskoušíš tam knop, ten asi je samostatný. Který kód? Jo, kop. Počkej, dívám se schválně, jestli tady někde jde tak. Oni říkají, že tam jsou nějaký kooperační věc, ale je takovýho samostatně, ale nevím, asi to nebude společný. Ty vole, tak to nevím, protože tady nikde kop nevidím. Je to auto, co jsem si vyžádal, do piče. Je motorka nějaká, nechci motorku, chci auto. Dejte mi moje auto. Get the fuck out of the way! Nezbýš, to jsi říkal, když někoho srazíš? Já jsem ještě nejel. Mě to auto prostě nechtějí přibýš, nebo co že? Je 145 metrů, aha, no to jsi to kokotíš. Tak je to jasko, nevím. Do piči. Chceš, já jsem tě jsme dal Zodiaka, ty vole? To je to bědnávkový bonus, ty vole. Což ještě jednou? Až moc jsi rád, vole, ne, že máš Zodiaka. Jo, moc děkuju, moc děkuju. Jo, hele, tak auto, aha, tak nic, ty pičo. To kdo zas programoval tohleto, ty vole? To snad ne, čo ne. No to je to. Já ti dám zvláštní, to je jediný.
Já jsem podle videí viděl, jeden si pomínám, že Ty krávo, takže ty vole, to, tohle dává úplně novej vole rozměr slovu arkáda, ty vole. Simulace to není, ale mohli se snažit trošku. Ale mě by to hlásili jménem, ty vole, nechceme kopírovat GTA nebo Granty. K tomu nebyl? Ne. 911, to ne je v Dělce. No tak kolektor snad je víc než Dělce, ne? Můžeš policaj ti rozumět. Pojď do piče. Jo, to pardon, ustavím. Ať stojím. No fér, stojím. Okay, I'll have to say this. Donna coming at you. This is the police! Pull over! Farní trubka, pohoď. Ježíš, drž hubu. Co s námi můžu dělat? Ježíš, nechci je po mě. To je to policie, vole. Umře. Ty teď nemám ani kalhoty, nechceme bejt. Ty si že nemáš kalhoty? No nemám, no. Kroko. Já slyšel před nějakou chvíli, že pořád nemáš kalhoty, že ti nabízejí kalhoty. A ty jsi koupil mít, že jsi zabal místo toho auta, místo kalhoty. Přesně. Ty pičo, co je? Nech mě! Jsi toho kalhoty! Ty jsi brokovníčí na mě, ty jsi dojebal, ne? Jsi jako trošku overpal, jo. Ty krále, já už jsem prakticky mrtvej, tady hrozně rychle člověk umírá, ty vole. Ježišmarja, ty nějak instaluje pomalu, ne? Taky se ti to instaluje pomalu v tom menu, policíš nám? No jo. No, hrozivě. 459 kilobajtů to ono instaluje. No to ono, ne, to ono, takhle zůstaneme, se to instaluje celý, ale instaluje se to hrozivě pomalu. Jak dlouho? Já nevím, to zase nejsem schopný říct, ale jako dost dlouho. Kurva, to jsem nevěděl, myslím, že já se nemůžu, že budu unikátní, že mi to pojede rychle. No, já jsem nevěděl, že je to tím, že jsem to instaloval už včera, ale evidentně ne, no. Jo, jinak ten týpek měl zájem o to. Ten strážník to se neozval. Milion catchů, milion dotazů, jestli to originálně bedne, ale konec. Kokot. Tam má se zemčí. Já mu ještě napíšu. Já nemám nové pistoly, vole, já mám jenom, vole, tady ten taser, vole, kurve, ne, vole. A tady žubu, vypadám snad, že chci, vole, drop my weapon, vole. Nepomřu, ty, vole. No to byl nápad hrát si s policajtem, vlastně. Ty mají lepší mužku než pražský policajti asi. Mám, já se asi nikdy neoblaču, ty vole. Tak nevím, jestli jste si dělal srandu.
že máte zájem nebo ne, ale takhle se s člověkem nedomlouvá. Hodně dotazí a bez výkresu. Mhm. A on nic? Ne, chci si mu ještě dopisil, protože nebo ne. Granát na mě, tak to už se tak těhne na to. Můžu se nějakým způsobem vydělávat peníze, ale na tomto aktivity, to víš, že jenom sbírejte pytle, prohávajte se na těch hackování lidí. Tak to je, tady. No, konečně, dáme se. Hodně dotazů a bez výsledku. Není těžké říct, beru nebo neberu. Hnedka jsem napadl. Jo.